Představujeme vám řadu spirokomponentů s těsnící gumou. Nabízíme sérii těchto komponentů od kolem 90 a 45 stupňů přes T kusy, Y kusy až po zpětné klapky a vnitřní spojky. Komponenty jsou vyrobeny z pozinkovaného plechu s tepelnou odolností do 80 stupňů Celsia. Příruby jsou opatřeny těsnící gumou EPDM, etylenpropylendien, pro lepší utěsnění a spojení vzduchotechnických rozvodů. Koleno 90 stupňů, koleno 45 stupňů, mechanická zpětná klapka, vnitřní spojka, T-kus, Y-kus. Všechny komponenty jsou k dostání v průměrech od 100 mm do 315 mm. Spojení s potrubím je mnohem pevnější a těsnější.